No. Ok, čau, dělal si tam další video ze hry Minecraft a dneska jsem tady s Karenťákem. Čau, čau. Pozdravte, pane. Ahoj, já jsem tady je můj kamarád Navíc a dneska si tady zahrajeme tady NPCčko. Jo. A neposlete mi party, já nevím, jak to posílat, já jsem vůbec. Jo, jo, tady bude party, dejte join. Půjdeme třeba. Třeba toto. Kámo, prestaň, čo robíš? To čo robíš? Lidi, ok, jdeme na vena. Jinak tak čerpek, no. Výborně. Nice. Každopádně, lidi. Napište mi... Každopádně, lidi, Karent je loser, protože on se jmenuje Pepika, nic neumět. Jo, teď uvidíme, co umí Pepečko, tak... Hej, ty máš diamantový merch! Kamu! A jim opět divný tech čerpek. Vogo, vogo, čuvaj! OK, změním se radši tech čerpek zpátky. Takže to nejde. Jasně, že jsem to říkal, že Karenty L teď prohrál hru. Ale a jestli prostě je... L prohrál hru, protože já jsem ten Pepik. Že já tam jde? No, asi jo, to byl prostě do další hru, krásně. Pojďte na kameru. Minecraft. Každopádně lidi, teda lidi, dejte like, ty dejte dislike, a dejte dislike na akadent. Ne, dejte like samozřejmě, dejte like. Daj a dejte odběr, protože to je zadarmo. A zpěvujte se k kanál, Kianál tedy. Jo, Kianál. Ne! Ty vole! Ne! Prosím! Yes, ne! No! Ach jo. Ok, jdeme na další hru. Teda, každopádně lidi, pro další díl zanechte. Tak kolik ne. Lajků třeba? Nula. No, nula úplně asi ne, já bych asi zanechal. Jo, je nejlepší číslo, to největší. Ano, přesně tak to. Každopádně, lidi. Chci vám říct, že... Já nejvíce chceme ty lajků 500 milion a lajků chceme nula. Já mám ale žádný bloky. To čo je? No výborně. Ne! Tak. Nice. Takhle úplně orkly. Ne. Ahoj, David. David. Tak tady ohýnek. Ne! Prosím. Tady máš. Ne! Ani tak jsem blázna, to je velmi dobrá. Mám omáčka. Ty jsi měl 8. Ty jsi měl 8 hápeček, no tak. A já polivka, no polivka. Tak jo lidi, dajte zvore. A vytvára polivka. Napište to, jako byste chtěli pana speedrunna, protože mi speedrun to... Počkejte pane. Pane, Počkejte. Nefotkám, a ty mě stejně vole zabíješ, come on. Kolik máš hopy, vole? Já jsem chtěl s tebou tým, jakože my začneme bojovat, když budeme vybírat nohy, ale ty jsi to nechtěl. Ty mluvíš jako dare. Já nechci toto. Já chci Bed Wars. Ne, Bed Wars příště vidu. Jo, takže zanechte tady like. Ne! Jo. Já jsem Bed Wars.
Mimi! Nechce na ten ofen. Mimi, prosím. Lidi, tady to vidíte. Tohle je jasný. Kdy budeš příště být kuný? Přijde s takovou... Ne, já to je stěž. Ne, žádný bedvorský, kamo. Bedvorský byl příště. Ne, bedvorský byl příště. No. Tak, fajn, že jsi ten. A tady má ležský pán, jasně. Já bych rád. A teď půjdeme do dvorce, se vyhraju hru, tak půjdeme do dvorce, jestli ne, tak půjdeme další hru. Ne, tak skončíme tady to videjko. Ne, nemůžu, budeme je furt natáčet, je to ty lepší. Ne, to uděláme v další videu, ať máme víc videí, to ne. Šeši, mám být nej. Ty jsi můj kamarád. Co jsi těmo, ty vole. Ne, ty vole. Kámo, ty máš kitmena, ale ty vole. Ty máš kitmena, no jasně. Jsem prostě peš, jsem prostě L jako legend. Prostě jako loser, já prostě nemám takové jako... Já jsem nejlepší. Ty zlej! Mika se bedvorš! Like, já jdu na lobičko, jo. Dislik, 500 milion dislikeů a já jdu na lajku, prosím, budu moc šťastnej. Ne, natočit Minecraft. Zručně, ok, ale jo. To se seká, to se seká. Ahoj, dobrá, jo. Nic. Tak příště bude video z tamhle toho, jo, ale to až příště. Pokud se vám líbilo tato video, nezapomeňte zanechat like, odběr a zvoneček a taky na kanál Studio Cadent Crew, jo. Nejsem se zbyla, no tady vás jsem někde studio kadet. Dneska nemá ani kvalitu dobrýho tohoto, je to prostě loser, prostě jeho poznám, nic neumí. Ok lidi, tak to by pro tady toho bylo všechno, pokud to by bylo. Odběr na kanále Jozer, 3, 2, je to nejlepší, je to můj kamarád, ale nemá kon. Přesně tak, nemá koncent, takže, ale dejte mi koncent, očekávat, čus, a shledanou. Ne, prosím, čus. Ne, a my. Čau, F12.